Prosím, tlačíš nás. Když mága, ne? Já tě budu salvat. Já nevím. Na zerní vár, bude jednodušší. Je to arkáne, takže můžeš jít vlastně jeho. Mně nejde target focus, vole. Super. Aha, focus target. Už běžej, Ofe. No. Tak tam vlítni, neser se tím. Jo, dostanu hnedovce. Ty spelnu, ne, ty vole. Pojď mámě, no pojď. A nejde, hajdu. Tak tam vlítni ty. A oni tě zabijou na jíkačko, vole. A nezabil mi na jíkáčko, ty vole. Zabijou tě na jíkačko. No, na 15. No, už mám ovci, jsem to říkal, vole. A už jdou na tebe. Dispeluj mě. Ten Marie nebyl schopný chytit. Chudák, ty vole, to dává rady jak píča zase, vole. Bo má recklessness ještě, no jo. Ten Var mě nebyl schopný. Kurva. Ty samý? Drž se zase u sloupu. A jedu provokovat, pro prdel. Páty. Pojď, mám mě. Jaj. Bacha, Warrior si zapíná kulami, já to mrdám. Switch. Kurva, zrovna si dá kostku. Dobrý. Ty jsi mě tady vyhodil kouzla. Hovno, vždyť se na přístroj nebyl. Mě tady chybí Holinova na F-ku. No, To je tvůj problém, ne můj, vole. Ty myslíš, že dělám. Do piči, další fury, mě to nebaví tyhle lamy. Já vletí na Furyho. Já tě ho dispelu. Asi ho zabiju na IKčko, nebudu se s ním srát, vole. A hlavně samozřejmě full blood testy všichni, vole. Pojď repetaci, tak, se ti určitě líbilo. Máš fear? Asi nemáš, co? To je jedno. Neudělal jsem, ještě jsem tady nejdou nehylnul. Já nevím, no. Tak jsem prostě OP paladin, no. Ty pičo, 3krát za sebou mi to ještě procne, vole. 4krát. Já to nedám. 5krát, proč ne? Ještě jednou mi prosím, vole. Si nedal Inquisition, no tak si dáme ještě Inquisition, no. Daffy, to je trapný, prosím, vás to full proce, neustále. Jo, vidíš, za ten... A žijou naše gíry, jo, zelený, bez rozilky. Jaj.
Je to procel napět. Ne, nejdu do něj s Retaliation, určitě ne. To je tvoje Duffy, nebo je? Jo, moje. Protože tak nezareagoval. OK. Víš co? Na srdci. Lápat. Tyhle, ty nepůjdu ještě. Kiss mu dáme, ne? Proč ti sami? Já už si někoho Pojď dolů, ať můžu sloupovat, pojď dolů. Ne, já ho jenom prouknu. Budu vyspěvat. Tak, já nevím, půjdou po tobě, pravděpodobně. Nebo mě bude chtít zabít, aha, tak něco. No prdele. Tupa. Ne, zase furt jenom varioři, vole. To do něj šup. Asas rovnou? To bude bolet. Asas rovnou na bole? Ne. Ne, jdu na něj. Asas rovnou není Pojď, sup. mám mě, tak nic. Jdu po tobě, jestli po tobě. To není silence. Aha. Pojď mi bublinku. Ještě Fear? Kurva, vole. Aha. Dej. Super. No, on slamuje, že mu to něco nedělá. Paráda. Já bych se náhodou nezabil. Abych ho náhodou nezabil, víš. Nefej, jak to, že jsi umřel tak, to je. Jak to? No... Tupa. Nechci hrát 7. Ale já chci. Pěkný věci tam pojď. Kdo dostane sáp, to budu já. Jako kdybych to nevěděl, kurva. Na srdci si konem, vole. To nevydržíš, Jeffy. Asi. No já jsem plný, nevím jaký, ale já jsem plný. Zastranej média. Ještě bude fungovat, vole. Tak už cípni, bože můj. Dobře. Jaj, Roach. Určitě nejdem blot DKčka, jo? Pony, Priesta. No vidíš, jak to... Pony, ani se ho nedotknul, toho Priesta, vole. To je fail. Sedu na tebe, Pony, tady máš.
Hiju tě, Daffy. To ještě nedáme, vole, já to vidím. Poli má ještě horší gear jak my, Daffy. Sračky prostě. Ohromně. No tak já jdu freestyle, teď mě neuteče. Dávám stun. Nedávám stun. Tak dávám teď stun. Vydržíš to, Daffy? Pokusím se. Tak ne. Fajn. Tak už cípni! Bože, pony, to nemůžeš dodělat. To je strašný. No, skvělý. Jdeme Rouge. Ser na DKčko. DKčka se ani nedotkneš. Já mám ten ještě bublinu. Defuju. Pony, uteč. Dělej, uteč. Já ho nezabiju sám. Máš steel? A nezabije ho, Pony, hlavně. Nezabije ho, nechoď do něj. Nelez ven, nelez ven. Tam se healuj. Zůstaň, nelez na něj. Já si tam bublinu budu tě healovat. Tam jsem bez many. Když mu dáš garote, Pony. Na DKčko se ale funguje. Nebo design, když mu dáš dismantle. Jo. DKčko ho má naplnej. DKčko ho má naplnej. No vidíš, nice, design. Kurva! Kulavny! Já se musím zaspat, vole. Daffy, hádej, kdo tam je. Sunderwar again! Pojďem! Jdu po něm, ani se nedáš shout. Pro Warrior. Půjdu plista. Jestli tě zabije, Daffy. Dej mu stun. No. Mám stun offe. OMG. Pro Warrior je na mě. Nazdám, já se z toho posunu. Já mám pořád stun, ty vole. Další stun. Pony, Dizar mě má. Odazda. Já se z toho posunu. Já by ne. Pony, ty dostaneš facku. Normálně. Já už nemám co má dělat s Ponym, vole. Pony za Ragunu neumí. Ale nejde o to.
Říkám Všichni mají ten Prista a on celou dobu jde, ty dva zasrance. Celou dobu slyšel ty dva zasrance.